ale upřímně myslím, že nejsme v pozici, ve které bychom mohli to nějak v nejbližší době zvrátit. Protože tahle flotila se opravuje. Ta je silná, ano, 3000. Ta porazí tohle a ještě tam ty flotily. Tohle a ještě tu jednu 2000 někde, kdy tady lítá. Ale... to je otázka, no. Můžeme ještě chvilku jako třeba vydržet, ale už válčíme strašně dlouho. Je otázka, co dělají tyhle sti jako joudové, protože mně přijde, že nic nedělají, nebo... minimálně nedobili žádnou planetu zatím. To jako by mělo smysl pokračovat, kdybych tady viděl nějaký postup, ale... tady žádný postup nevidím. Takže to je docela blbý. Takže nechám zřejmě hlasovat radu s tím, že mám právo veta samozřejmě, ale myslíte mír nebo válka? To zní tak euforicky, to válka. Mír anebo klid? Teda mír anebo nesmyslné zabíjení a prodlužování neoddalitelné smrti. Nazdar, Basty. Ti marodéři udělali pozor, ale se budou surky zničit nějaké stanice a třeba zajmou populaci, ale území nezabírají, planety také ne. Tak to je zrada. To chci zpátky ty 3000 energy kreditů. Hele, reklamace, jo? Máte tady reklamaci. Tak počkej. Válka, mír. Takže 3 mír, 2 válka. Je to těsné. 3 pro mír. 2 pro válku. Já jsem pro mír, takže já jsem taky pro. Takže 4-2. Hlasuji ano, ale v zájmu námořníků. Takže hlasuješ pro mír, takže 5-2. Bude doktor pokračovat ve válce, koule nenapovídat. Ale zase útočí letkou o síle cirka 10. Já to vím, takže dokud tam má flotilu, tak... Měl flotilu, tak o ní přijde. No to jo, to každopádně, no. Mě jenom... Takhle, hele, ještě to, ale to s tím, to nevím, to s tím nemám zkušenosti. Kdybychom pokračovali, jaký to pro nás má nevýhody? Protože tyhle dvě flotily jsou mimo provoz. Flotila Ushimisako, ta se tam nedostane včas a nemá cenu ji tam posílat, když brání tady proti Avabiánům případně. Takže to je v čoudu. Za další počítejte s tím, že tady byla flotila o síle 3000. Kdyby ta flotila se rozhodla, že si udělá výlet třeba tímhle směrem, nebo takhle, tak ji budeme těžko zastavovat. To je další problém, jo. Já se divím, že si ten výlet doteď neudělala. A tady jediná síla je tahle flotila Drizda. A ta, než se opraví, to bude nějakou dobu trvat. A než projede všema těmhle systémama, tak to bude taky trvat. Takže... Mě vadí tyhle ty dva systémy, že o ně přijdou Igariáni. Ale zase nikdo netvrdí, že nemůžeme vyhlásit za chvíli zase válku, že jo? Za těch 10 let nebo jak dlouho. Můžu se zeptat, jak si zatím vedu? Infere, hele, přijmeme to. Ukousl to území teda. Stále jsme spojeni. Teda jakože... Furt máme spojení s Igariány, to je v pořádku. My jsme dobili přesně to, co jsme si vytýčili a přáli, takže to je krásné. S tím, že teda okamžitě zde zahájíme stavbu hvězdné stanice. Mír byl uzavřen. Jo. Mikinkova flotila... Jo, to jsou vlastně Mikinek a Jedle. 4 korvety jsme přišli. A on o 4 a jeden křižník. Jo, teď mi to ukázalo dohromady. OK, dobrá. V pořádku. Takže tak.
A Infer jak si vede? Infer, jo, ty nejsiš tady. Ty jsi vědec na lodi, ne? Ty jsi teďka, ty jsi tady, ty jsi v bezpečí, ty jsi doma, ty máš volno, ty jsi na domácí, na domovské planetě, na hlavní planetě, na Zedu a aktuálně nemáš úplně co dělat. Chce to větší flotilu, to každopádně. A na tom zapracujeme určitě. Co nám nabízíte? Grant us 1000 food a we can supply builders. Jako nepotřebuju nic, ale no, no z interested. Tak, každopádně river upgradeujeme. Heaven's Gate, co je tohle? Starbase is not connected to trade network. Jak to, že to není connected to trade network? Vessels upgraded. Ha? Proč se jako neproudí? V nebi má soutěž v bingu. Možná je čas oddělit Haribo a vytvořit vazala pro menší sprawl. Je v pohodě. No, i když to je to ty kráso. Plus 19,3 na technologie. Plus 32,2 na tradice. A což je United which is great. Igeriáni navrhují Evandary jako ty společníky v naší federaci. No, myslím, že můžeme všichni asi musíme všichni asi jednotně hlasovat pro, že silnější federace znamená i silnější postavení v galaxii. Ano, yes, hlasujeme pro. Musíš to znovu manuálně propojit, ježišmarja, a to se dělá jako jak, to jsem ještě nedělal. Co se dělá tady? To jsem ještě nedělal, takže nevím. To mi prosím pěkně napište. Kdy se vrací ty flotily? Hollyhammer se vrací už v březnu a Kotva až v září. Pro boha, proč tak pozdě? Proč tak pozdě? Zabloudili někde. A hlavně kam se vrací? To tady už tady nepíšou. To je vždycky u té flotily. Klikni teď na nějakou stanici. Na asi jinou než je tahle, ne? Nemám označenou tuhle teďka, takže klik, počkej, right click another upgraded starbase, right click, a nebo a tam mi nic nepřidává. Jo, super, díky. A ty poplatky jsou strašný. Já vím, edict vypršel na vyhlášení svatého, co to dělalo. Unity, no to chceme. Vyhlásíme dalšího svatého. Volatile clearance. Crystalline sensor, co? Sensor range, nic moc. No jo, ale já se nechci zbavovat Hariba. A zase na druhou stranu asi to je jenom sektor, takže to nám nic neudělá, co? Uvidíme, vyzkoušíme, to jsem ještě nedělal. Například, to je vazala vytvořit. To je vazal, to není sektor. Sektor to je, ale toho mám jako
z něho udělat vazala, to se mi jako nechce úplně. Mně přijde ten smík, vyzkoumáš, kam vede posvátná červí díra. To musíš vyzkoumat, abychom se pomstili těm houbám. Jak se daří slunci? Slunce jasné, David Hampl, věk 127. To je taky požehnaný věk. Jak jsou na tom naše planety? Na Bihamu je nezaměstnanost. A tady máme... Tady máme pravděpodobně vědu. Nebo chrám. Chrám nebo vědu? Consume goods. Yes. Bude to vazal na mé straně, no ale nemusí být věčně vazal na mé straně. Kuba s Acerem krade orgány mladším kolegům, protože žijou tak dlouho. proto tak Kuba sledoval se zaujetím tu válku z té planety. Naší hlavní. Protože ho bavilo sledovat úmrtí tolika lidí, protože to znamená tolik orgánů. Pro něj. Jo, sem doputovalo Holy Hammer, federační flotila. Dobrá, ale tu federační flotilu bych poprosil na Ocheron. Tak. Holy Fist pod vedením Drizda necháme na Igře. Tady bych ti doporučoval teda Igariáne vystavit stanice, ale to už je tvůj problém. To je pravda. Okay. Musíme začít výstavbu lodí pravděpodobně. No, my jsme stavěli lodě, ale stavíme další. Co tady můžeme stavit dál? Nic zajímavého. Další trade hub. Trade hub další nepotřebujeme tady. Anchorage. Máme naval capacity není... Já si to nechám do toho, do zásoby, když tak. Tak, na Četrusu je vytvořená Starbase, ale to tímto nekončí, musíme udělat Starhold. A možná jsme měli dřív vybudovat obrané. Nějakou baterii aspoň obranou. A pravděpodobně loděnic, pak tohle z toho určitě. Tyž hitpointy, to se hodí. Pak uvidíme. Haribo, chutná malými dospělým, nebo jak to bylo. Haribo tam má výzkumnou stanici, co, proč to nemůžeš upgradeovat? Number of pops is greater than or equal 40. Musíme 40, aby to upgradeoval. A tady potřebujeme plyny, okej, tak nic. S Megacorpem se tohle změnilo, alianční let se teď velí ekonomicky silnější člen aliance. Okej, ono se to střídalo, že jo? Mělo by velit armádě federační už oni, no, já jsem taky čekal, kdy tomu začnou velet. A teda tak ne, no, tak to díky za infodekre. Co tady postavím, co potřebujeme? Amenities, jají, tady nemáme amenities. No jo, ale holodivadlo už tady máme. Jak to konzumujete na tom Haribu? To Haribo je šílená planeta. Haribo, čmuchám to odděleno. Zatím ne. Consumer goods potřebuju.
Ne, postavíme tady... A další divadlo stavět je takový plítvání strašný. Co ještě přidává amenities? Hele, chrám, temple. Sice to žere ten, ale jo, to tady postavíme. To se hodí, protože society, unity a ještě k všemu amenities. Jap. To budou ty tornáda. Habitability, happiness. Energy credits, OK, postavíme další. Tak, výzkum. No, výborně! 10 let navíc získáváte. LG dokončil výzkum. Tak. Unlock Starbase Building. Fleet Academy. Ship Starting Experience. Uděláme si akademii. Flotily. A nebo konečně teda odemkneme ty bloky, protože to je už oddalu strašně dlouho. Tak máme volby. Voleb já se nebudu účastnit, necháme to na božské prozřetelnosti, kdo zvítězí. A zvítězem je Uchi Misako, admirál flotily Ocean. A minus 5% cena na trhu a plus 5% trade value. Vítej, slunce jasné, Uchi Misako, nech je tvá vláda rozzářena sluncem všemocného a všejasného a nech je tvá vláda dlouhá jako život našich guvernérů a vědců. Tak. LG ještě žije, no ježíšmarja, ty jsi mladík, LG, tobě je pár let, pro boha. Kolik ti je, LG? David Hampl je teďka uvolněn. Kde seš, LG? Ježíšmarja, 41, to by teče ještě mlíko po bradě, nebo bůh ví, co nám teče teda po bradě, ale něco ti tam teče, hele. Na jakou loď tě přesuneme? Úplně nevím, pravděpodobně semhle, Davide. A půjdeš... Mohl by ses odvážně vydat tam, kam se ještě nikdo nevydal. A to třeba sem. Možná zemřeš, možná ne. Každopádně je to tvým osudem. Mlíko. Gačibas. Volejte sláva, 3 dny se radujte. Jako život guvernéru věců, prášky v Haribu a krátký život věců. Tak, tady máme vystavěno. Stanice, tam nemáme nic. OK, s konstrukčníma loděma nemůžeme nic dělat. S našima frakcemi jsme relativně za dobře, to je fajn. Můžeme stavět, tady máme pracovních míst víc než dost. Rozhodnutí musíme udělat. Decision. Tady dává amenities, immigration pool, wow, ok. Tady to máme už a na Haribu to taky spustíme. Co dál můžeme spouštět na těch luxury goods, jo, to nás bude stát consume goods. Immigration pool, můžeme dát nějaký immigration pool třeba někde. Ten Vale je takový zaostalý stále, tak tam by se to hodilo, abychom tam spustili trošku. Ještě něco tady můžeme spustit? To už je nic moc. Tak. Z ediktů asi nic. Já jsem si chtěl ještě podívat na ty. Jo. Jen co válka skončila, pár měsíců po ukončení války hnedka Sožagové vyhlásili rivalitu. My jim tento krok samozřejmě oplatíme. My už jsme jim ho oplatili, OK. My stále máme rivalitu s nima, tak to je v pořádku. Tak, Igariáni, s nima máme dobré vztahy.
Diri, s tím začínáme mít velmi dobré vztahy. Jo, oni nemůžou být, oni jsou ve válce, ok. S Hánem. S tím máme nějaké docela dobré vztahy. Máme nějakou tu? Máme nějakou obchodní dohodu? Máme nějakou obchodní dohodu? S tím nemáme, co? Otázka, jestli se mi chce teďka uzavírat obchodní dohody. A můžem to klidně udělat. Jasný, proč ne, hoši. Na chvíli. Evandary, s nima ještě obchodní dohodu máme. Vedeme, jaká je šance na smrt nyní. Nové století, ano! Sláva novému století. Nastává, co to je, 24. století. Mohli bychom garantovat tu nezávislost tomu malýmu, co si? Jo, vidíš to, to bychom teoreticky mohli. Jak se to jmenovalo? Tohle, ne, to je kík. A ty nás nemají rádi. A mají na nás kasus Belly. Zautočíme na ně, patetická síla. Oni myslím, že nebudou chtít. Jo, ale už tam nemají, oni tam měli předtím, že nechtějí být ve federaci s náma, že jo? Vyloženě jako. S váma nikdy nebudu ve federaci. Kvesi Bořani. Subsidiary, if they accept, we will protect them, but they will have to pay us an energy income. Okay, tam to ne. Dobrá. Ještě si projdu tyhle ty joudy, jestli pro nás něco nemají. Riganská. Jo, oni nám můžou nabídnout volatile tohle. To nemám zájem. Nové století začíná až v 23.01. Okay. Zabít. A my ho počítáme už od 23.00, přesně. To už skoro je. Jo, za chvilku to bude, hele. Pustíme to a bude to tam. Obchodní dohoda. Sožak. OK. Wait. Greetings, patrone Ushimisako. OK. Jo, nám dávaj 500. Influence je trošku zácnější. Výborně, výborná práce Dekre, vyzkoumané nové pancíře. Tak, teď je otázka, co chceme zkoumat dále, ale. Myslíš, že nemáš už dobrou komunikaci s tím, co se dávali křišťály za dobrou komunikaci, nebo co? Tyjo, a kdo to byl, ale. Další armor? Ne, byl si ten nový armor, tam to byl jenom bonus. Okay. Výzkum? To nevím, to tam pro nikoho asi nemáme, ne? Tohle to. Nebo vylepšení pro minery? A nebo minerál, že jo? Už by to, bude to za chvilku hlavně. Bude za chvilku, ale. Lifespan budeme zkoumat. Všichni budou pracovat na elixíru života. Ta rivalita skončila, ta naše nebo ta jejich? Apophis povýšil, gratulace. OK. Minerály. Lifespan specialista LG, ten už to rozkoumal. A jo, a šance. 0,0. Pánové byli zachráněni. A Acer má 1%, 140 let, ty kráso. A Mikinek, admirál Mikinek slaví jubileum.
Mimochodem, Mikinek je s námi od začátku. Od 2200. Sto let, celé století. Byl jsem užitečnej, sláva. Jeho sakra, dekry je ženská. Vidíte to, ono se tady píše, kde... Tak schvál. Hele, na závěr, protože dneska už toho dneska moc neuděláme. Na závěr si uděláme takové genderové rozdělení. Na závěr si uděláme genderové rozdělení, protože tady nepoznáme úplně, kdo je kdo. Tak jsem zvědav schválně, jestli se ukáže, kdo je kdo. Kdo je muž, kdo je žena a kdo je chobotnice. Jo, Infer měl 50 nedávno, půl století s námi, no krása. Takže, guvernér Basty, guvernér z sektoru Haribo, muž, guvernér Kuba Šmejkal, žena, guvernér, vědec Infer, muž, Dekr víme už teď, že je žena, vědec David Hampl, bývalé Slunce jasné, žena. Vědec Ace Riavor, muž. Admirál Mikinek, oslavenec, žena. Admirál Jedle, muž. Na střídečku zatím. A admirál Drist, muž. Apophis. Ty seš, kde seš? Jo, ty seš tady, aha, my jsme přeskočili. Infer muž, Apophis, žena. A LG, žena. LG jsi žena. Jsi žena? Samé ženy. Ve vědeckém sboru. Jsme progresivní společnost. Tak jo. Což ještě jsme se měli podívat na... Oba jste žena opačného pohlaví. Ještě jsme se měli podívat na... Co jste tam psal? Kdo to tam psal? Dobrou komunikaci s těmi, co dávají... co? Křišťál? Za dobrou komunikaci? Apophis myslel, to jsi myslel tyhle si nějaký, že jo, tyhle si co dávají. Commission Art Piece. Hele, za 600 budeme mít plus 15 amenities a plus 50 immigration pool, jenom za 600 energy creditů, tak to bereme. Cool. Festival na našich světech za 1000 budeme mít 15 happiness a pop growth plus 10%. To bereme, na to bych si měl koukat časně na tyhle věci. A chceme investovat do ministerstva kultury. Počkej, ale my máme ministerstvo kultury, ne? Nebo to je jednorázová budova jenom? Já jsem patron, to vím. Uši nejsi admirál. Uši si slunce jasné, vyhrál si ve volbách. Zvolila tě svatá prozřetelnost. Jsi nyní slunce jasné. Jo, lord, ty odpovídáš uši mu, jasně. Slunce jasné, uši mi se jako vládne. Asi žena mimochodem. 59letá žena. Jak je to s tím ministerstvem? To je jenom jednorázová budova, nebo to může mít znova? Nevadí, uděláme znova. Tak. OK. Tohle můžeme dělat víckrát, to je hustý. Ale už nechci. Takže to jsme utratili docela dost energy kreditu. Žena uší Misako.
Tak jo. A kurátoři. Pomoc ve výzkumu. To už pomáhaj. Můžeme naverbovat vědce za 1000. A my nemáme prostor pro vědce teďka. No jako leda bychom vyhodili ty jedničkový, ty nováčky mladý. Nevím, co by dělali teda. Bychom by zajistili, by dostali rentu a žili by v klidu. Tak zatím nic, ale... Jako v Rimworldu. Teda se co prodává na vylepšování. No a to je která ale? Jo, ty rare krystaly myslíš? Jo, no počkej, k tím se dostaneme, já procházím všechny teďka. Jo, s těma už prodáváme, kupujeme. 50 musíme mít, ještě nám zbývá. Ještě víc těch dohod musíme. Další jsou karavana, ale ty... Jo, myslím, že zahrát, tak si počkej, tak si na závěr ještě pak zahrajeme. Tady ještě někdo? Jo. OK, ale... No zas na druhou stranu proč ne, že našetříme. Máme už teda 100+102. A zlepšíme si vztahy aspoň. Oni tady budou mít expertise, takže tak. A... Marauder, karavana, a to je všechno. Takže my si zahrajeme ještě... Zahrajeme si. Ver loot? Kde loot? Jaký loot? Co loot? V čem? Na rentu jsi mladý, no ale jinak s tebou nemáme co. Pro vysloužilé elektrospotřebiče tu rentu dáme i od 40. Tak, kolik máme mincí? To tady vidím, nevidím. Zahrajeme si. Já my nemáme mince. Sheet. Tak, koupíme si karavana. Loot, OK. 2600 energy kreditů za 8000 mincí koupíme. Jo, tady jsem mohl zkontrolovat. Máme 10500 skoro. Dobrá. Tak, a loot je co? Relikviary? Myslíš? Myslíš, že relikviary? 6194. Jo, OK. Tak jo, no, tak to zkusíme. Shipment of military rations. All markings on the packaging have worn off, but the contents appear safe and compatible with Zedarian Church biology. 5600 jídla. OK. OK. Tak si zahrajeme ještě ty. Ještě si zahrajeme automaty. Nic. Shit. Už nemůžeme. Sakra. Vydři duši. Bude hostina. Ano, bude hostina. Na závěr bude hostina. Já se těším teda, až vystavíme tohle. Co na to potřebujeme? To bych docela rád... 10 000 Aloyze. Shit. To nikdy nepostavíme. musím nějak zefektivnit zisk Aloyze. Protože tohle je tragédie. A tohle je v skutku tragédie. Tak, zadáme ještě do výroby. Dobrá. Válka teda ukončená. Dobili jsme, co jsme chtěli, ale naši spojenci přišli o dva systémy a jeden velmi, velmi zásadní systém. To bude dost velký problém tohle. Ten budeme muset v brzké době dobít. Zase vyhlásíme válku jim a... No, zkusíme vyprovokovat nějak, aby vyhlásili oni válku možná nám. Uvidíme. Je dobrý, že tady mají tyhle sty, takže příště je zase využijeme. A jinak začneme pořádně trošku víc zbrojit. Výzkum a jo. Nevím úplně, co dál tady za megakorp.
Za Megacorp můžeme dělat Mega Engineering. Mega Engineering, kde, co, jak? Mega Structure. No ano, 10 tisíc. To 40 tisíc jako vlastně v podstatě dohromady. No až se ti maravdři probudí, tak je zabijou úplně. Jo jo jo, to známe no, to už, toho jsem byl svědkem. Čelili jsme v minulém Let's Play, který je na YouTube. Tam jsme tomu čelili přímo, úplně. Taky jsme přišli o třetinu území díky nim. Ale tam byly hlavně dva ještě ke všemu, ale ty jedinci se neprobudili snad. Ej, hej, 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 mimochodem. Mimochodem, Diri. To jsem si nevšiml vůbec. Ha! Wow. Odvážný ještěrky. Jo, dobrá. Já to uložím a pro dnešek to bude vše. Z církev. Safe. Agree. Výborně. Mějte se hezky. Čau.